Alex, jsme na akci modní návrhářky Martiny Pipkové-Loudové. Jak vy to máte s modou? Jaký styl máte nejradši? Mám ráda jednoduchou střídmou eleganci a ženskost v modelech. A bylo to tak vždycky, nebo jste si prošla nějakým rebelantským obdobím třeba v pubertě? To se chtějí lidi odlišovat. No, ano. Berta přinesla dlouhé vytáhné svetry, tatínkovi flanelové košile a podobně, ale celkem rychle jsem přešla k tomu, řekněme, elegantnímu stylu, asi protože jsem ho viděla u své maminky, která ho nosívala. A líbíte se takhle nejvíc vašemu manželovi, nebo přece jenom má nejradši, když jste doma odličená a v teplákách, jak to vždycky chlapi nejradši tvrději? No ano, myslím si, že mě má nejradši, já ty pláky teda moc nenosím, nosím třeba nějaké domácí kalhoty nebo třeba nějaký overall pohodlný, tak to mě má nejradši a ještě u sporáku. To je velmi stereotypní, bych řekla, v dnešní době, genderově. Můj manžel stereotypní je, takže opravdu, ale co nemá rád, když přijdu takhle třeba a tomu sporáku se okamžitě postavím, tak to nemá rád. A děláte třeba manželovi stylistku? Dělám, ne vždycky na mě dá, protože přeci jenom je pohodlnější, takže se v tom musí cítit i pohodlně. Není jak my ženy, že bychom se vzali podpadky v těch trpěli, ale prostě je to hezký, tak si to vezmeme, tak to on není, ale nechá si poradit. A co váš syn, já vím, že je malej, ale už řeší nějaký jako oblečení, který třeba se mu líbí, že nevím, oblíbí si nějakou věc a nechce v ničem jiným? Nemá to. Naštěstí to, co mu ráno připravím, tak si oblíkne a jde v tom do školy, takže v tomto směru je to ještě dobrý. A vím, že se řešilo nějakou dobu vaše stěhování nebo manželovo stěhování na Moravu. Jak to teďka vypadá? Je to za váma tady tato kapitola? Teď to vypadá tak, že je pravdou, že manžel někde v médiích říkal, že zůstává s námi v Praze, to se trochu změnilo, nakonec jsem ho já poslala na Moravu, aby si odpočnul, aby změnil prostředí, aby byl, nevím, na vzduchu, na venkově, dělal úplně jiné věci a až si ho odpočne a uspořádá si svůj staronový život, tak se k nám zase vrátí, takže přes týden je skutečně na Moravě a ne přes týden, on tam je stále a my za ním na víkendy jezdíme, takhle to funguje, ale občas je i tady v Praze samozřejmě. A co je pro vás třeba osobně největší relax? Pro mě osobně nejlepší relax je asi možná četba s dobrou knížkou, ideálně pauzami při saunování a tak to je asi největší relax. Ano. A co váš syn, už má třeba nějaký kroužky, nebo už vnímáte, že by se mohl jako profilovat nějakým určitým směrem? Hraje tenis, ale tak hraje ho, protože ho baví, ne, že by s ním měl být Radek Štěpánek, to ne. A hraje tenis, učí se jazyky, respektive teď má angličtinu, v září začíná španělštinu. Tam ho směřuju já, protože víme, jak pro mě, co bych za to dala, kdybych už ve dvou letech mě začínali jakoby učit angličtinu, kdy ty děti nasávají jak houby, ani to nevnímají, tak přesně tak on se začal učit angličtinu ve dvou letech a je to úžasný, protože dneska bez problémů mluví, už i píše v angličtině, což my, co jsme začínali až v 8 letech, tak to máme horší. Takže zatím takto a teda je to překvapující a nevím, kde k tomu přišel. Ano, přišel k tomu tak, že dostal takovou hezkou dětskou knížku o prezidentech českých, takže ho to zajímá. Zajímá, dokáže vám říct, když mu řeknete, kdy jste se narodila, tak on vám řekne, za jakýho prezidenta jste se narodila. A hodně v tomto směru je jakoby zvídavý. A když byl Petr Pavel prezidentem, respektive ještě nebyl a byl zvolen, tak říkal u Petra Pavla případně Petr Pavel, protože věděl, že bude prezidentem až po inauguraci. Takže opravdu jako v tomhle tom se docela vyzná, což mě trošku děsí. Tak to nám tady možná roste malý historik nebo politolog. No, a nebo nedej bože politik, že?